Být doma s malými dětmi je velká radost, ovšem může to být i pořádný záhul pro partnerský vztah. Jmenuji se Denisa Říha-Palečková a od roku 2002 pomáhám lidem jako lektorka v oblasti intimity a vztahu. Pořádám víkendové kurzy pro páry, semináře pro ženy i profesionální výcviky vědomé práce s tělem. Také jsem založila vzdělávací prožitkový prostor Arkája, kam lidé přicházejí, aby našli hlubší kontakt ke svému tělu a intimitě. Dnešní video bude určeno právě těm, kdo by nějakým způsobem potřebovali posílit, vzpružit, osvěžit partnerský vztah a intimitu. Budu také mluvit o souvislostech toho, co všechno se děje, když do našeho vztahu přijdou malé děti, a jak zacházet s náročnými momenty této jinak velmi nádherné zkušenosti. Sama jsem maminkou dvou synů, je jim teď 3 a 5 let a je to ohromná radost. A musím říct, že pro mě naštěstí se nenaplnila většina obav, které se musím přiznat, jsem předem měla. Protože já jsem o rodičovství, co se týká malých dětí, neměla moc velké iluze. V naší rodině se zpravidla vztah pokazil tím, že se narodilo dítě. Obě moje babičky se rozváděly a moje maminka se rozváděla dokonce 2x. A já vím, že toto není velká výjimka, protože když se podíváme do soudobých statistik, tak každý druhý vztah se rozpadá, a nejen rozpadá, rozvádí do 3 až 5 let po uzavření sňatku. A dokážete si domyslet, že to je přesně doba pro splození jednoho nebo dokonce 2 dětí. Je to opravdu pro mnoho rodičů velmi zátěžkávací období a já vám právě s tím chci pomoci, chci vám zvědomit, co všechno se může dít, co všechno může váš vztah případně zatěžovat, tak abyste tomu lépe rozuměli a současně ukázat i cesty ven. A začnu od začátku, protože změnu může představovat už samotný porod. Velké procento žen při porodu zažije určitý typ poranění. A když už to není rovnou císařský řez, tak to může být nástřih, který je bohužel velmi běžný v porodnicích, anebo natržení, které je taky velmi časté. A tím pádem najednou v těle máme zjizvenou tkáň. A je to téma, o kterém se poměrně málo mluví, o kterém se moc neví. A ty jizvy můžou výrazným způsobem zasahovat do našeho tělesného i emočního prožívání a poměrně zásadním způsobem ovlivňovat naši intimitu. A to i v případě, kdy už se ty jizvy zahojily a kdy přestaly bolet. S tím, že pro některé ženy ta zkušenost je taková, že ty jizvy mohou bolet i rok nebo 2 po té, co vznikly, ale pro velkou část žen ty jizvy se zahojí a už nebolí. Nicméně sebou nesou znecitlivění přilehlé tkáně a určitý emoční náboj, který často je spojen se smutkem, frustrací, vztekem, a ta žena samotná si toho zpravidla není vědoma. Pokud je to váš případ a máte jizvy a jenom to, že o tom mluvím, vám je trošku nepohodlné, a nebo kdybych vám navrhla, abyste svou jizvu vědomě hladili, abyste se na ní podívali, aby pokud je ve vaginální oblasti, jste si vzali zrcátko a podívali se a pozorně, vědomě, s láskou se s tou jizvou kontaktovali, tak pokud je vám tato představa nepříjemná nebo se vám u ní spouští slzy, je to jasná známka toho, že je ta výzva pro vás stále velkým tématem a je hodně pravděpodobné, že bude zasahovat do vašeho partnerského prožívání a do vašeho intimního života. A proto řeknu pár slov ještě o těch jizvách, jakým způsobem s nimi vlastně můžeme pracovat a jak je můžeme uzdravovat. Jak můžeme obnovit citlivost našeho těla a jak můžeme odložit ten nepříjemný emoční náboj, který na sebe jizva zpravidla váže. Je to skrze zvědomění, prožití a odpuštění těch emocí, které jsou s jizvou spojené,
což se lehko řekne, ale ne vždy se to snadno udělá. A proto doporučuji, abyste se obrátili na profesionální doprovod. A je to i oblast, ve které školím, kde jsou po Čechách i na Slovensku vyškolení desítky odborníků, kteří se zabývají takzvaným léčením jizev. Jedním z míst, kde léčení jizev můžete navštívit, je naše pražské masážní centrum Arkája, kde vám s tím rádi pomůžeme, protože vy během několika málo sezení můžete opravdu znovu posílit to, jak vnímáte svoje vlastní tělo, bříško, hráz a odložit často velké napětí, které je spojené se zadržováním těch emocí. To téma jizev je velké a já bych mohla mluvit jenom o něm, ale chci se dostat i k dalším tématům, protože celé tohle video není pouze o jizvách, to říkám pro ty z vás, kdo jizvy nemáte, takže to pro vás není tak aktuální, ale pro ty z vás, kdo je máte, tak chci ještě dodat i, že když byste se chtěli vydat tou domácí cestou a už rovnou něco doma začít zlepšovat a měnit, tak ten první krok je jít do doteku, do dívání se na svou jizvu, ať už je v oblasti bříška nebo hráze a vagíny. A můžete se jí dotýkat, ať už je to jemným hlazením, anebo i masírováním, protože ty jizvy zpravidla potřebujeme promasírovat, změkčit tu tkáň a vlastně zjemnit ten stahující efekt té jizvy. Většinou, když tady tou zkušeností projdete, tak máte pocit, že vám opět břicho patří, vagína patří, že ta část těla je zkrátka mnohem víc vaše, než byla předtím. A je to i prožitek většího přívalu energie, protože se něco nového uvolnilo, otevřel se prostor pro nové prožitky. Každopádně je potřeba vědět, že pokud to je pro vás téma, kterým se moc nechcete zabývat, tak by bylo pravděpodobně dobré, abyste to uzdravování prošli s někým, kdo se tím zabývá profesionálně, kdo vás dokáže podpořit, kdo případně vás může i naučit, jak si ty jizvy můžete sami masírovat, anebo s partnerem, pokud byste chtěli. A opravdu můžete v relativně krátké době zažít ohromné změny ve svém těle a ve svém emočním prožitku. A to byly pouze jizvy. Když pořád ještě zůstanu u porodu, tak pro některé ženy, jejichž porod nebyl tak krásný, aby si řekly, wow, to bylo úžasné a to bych hnedka chtěla prožít zase znovu. A pokud jste takové štěstí neměli, tak je možné, že i při tom porodu samotném došlo k určitému uzavření se nebo takovému emočnímu zranění. A i když si toho zpravidla nejsme vědomé, na té vědomé úrovni, tak opět je to něčím, co zasahuje do intimního partnerského života. A proč některé dvojice mají oslabenou intimitu, oslabený sexuální život po porodu dítěte, jak už tušíte, nemusí být pouze tím, že pochopitelně máte mnohem méně času, méně spánku a máte hormonální výkyvy, ale že to právě může být i důvodem určitého zranění na těle a nebo na duši, případně obojí. A je to něco, co si vyžaduje vědomou pozornost, péči, láskyplný přístup. A opět je to něco, s čím vás velmi může podpořit někdo, kdo se tím profesionálně zabývá. V kontextu toho zranění na duši, které není spojené s jizvami, doporučuji vaginální mapování. Opět je to ohromné téma, abych dala prostor ještě dalším tématům v tomto videu, tak u vaginálního mapování řeknu, běžte se podívat na stránku www.vaginalnimapovani.cz, kde najdete další moje video, které má asi 40 minut a tam se dozvíte všechno potřebné. Opravdu je to něco, co vám výrazným způsobem pomůže pročistit ty, dalo by se říct, emoční nánosy, které vás v životě i v intimitě brzdí. A pak už jdu na další výzvy, a to je výzva času, únavy a i výzva proměny v prožívání, protože
velká část žen zaznamenává, že jim odchází chuť na sex. Jiné ženy naopak cítí, že jim nastoupalo libido a mají větší chuť se milovat, ale já teď budu mluvit o těch, které pravděpodobně jsou ve většině a prochází období, kdy mají úbytek spánku, kdy se tělesně mohou cítit vyčerpané, kdy kojí a kdy vlastně i díky tomu hormonální domácnost funguje v jiném režimu než předtím. A to všechno sebou nese oslabenou chuť na sex. Na takový ten sex, který je doprovázený vášní, jiskrou, napětím. A je velká část žen, které spíš než vášeň potřebuje láskyplné obětí, podporu, jemné, mazlivé doteky. A já vám teď řeknu příběh páru, který za mnou před mnoha lety přišel a oni měli doma jedno rok a půl staré dítě, druhé bylo na cestě a ta žena byla velmi vyčerpaná, velmi unavená a její muž byl v plné síle, byl to velmi sportovní muž, testosteron mu stříkal i ušima a on byl ve stavu ohromného sexuálního přetlaku, protože jeho sexuální potřeby už dlouho nebyly naplňované, v podstatě celou tu dobu od té doby, co se jim narodilo miminko, takže rok a půl. A zase ona jenom slyšela slovo sex, tak už padala do mdlob a bylo vidět, že na té její straně je ohromný odpor, ohromná nechuť a pocit i nevyslyšení a nepodpoření a tak dále. Co pomohlo tomuto páru a co může pomoct i řadě z vás, kdybyste byli v podobné situaci, je, že já jsem jim vysvětlila, nebo spíš zvědomila, že oba z nich mají v danou chvíli velmi odlišné tělesné potřeby a intimní potřeby a že je mohou naplňovat, aniž by spolu měli sex tím způsobem, jakým potřeboval on, anebo neměli sex vůbec, tak jak potřebovala ona. A sice jsem je pozvala, aby začali objevovat svět doteků a masáží, a ten základ spočíval v tom, že ta žena toužila po dotecích, které byly nesexuální, nevzrušivé, ale takové pečující, láskyplné, hladivé. A on se jí naučil tímhle způsobem dotýkat, protože věděl, že i na něj přijde řada. A ta jeho potřeba byla naopak, aby byla uctěná jeho sexualita, aby byl uctěný jeho penis, aby byl on přijatý ve své mužnosti. A já chci zdůraznit, že pro muže je ohromným způsobem důležité, aby byli přijatí ve své sexualitě. A jejich penis symbolizuje jejich sexualitu. Dalo by se říct, že to je to nejcennější místo na těle muže. A když partnerka toho muže jej uctívá a miluje v oblasti penisu, tak ten muž zpravidla zpátky miluje tu ženu ze svého srdce. Ovšem mnoho žen by neřeklo o sobě, že milují penis svého muže, protože to pro ně může být něco, co je na ně moc. A může to pro ně symbolizovat i ten tlak, milovat se moc často, moc rychle, moc brzo a podobně. A tak vlastně dochází v tom vztahu k takovému začarovanému kruhu nepřijetí, kdy ona odmítá jeho sexualitu a on tím pádem má pocit, ona mě nemiluje. A on zase odmítá její emoce, její pocity, odmítá jí dávat pozornost tak, jak ona by potřebovala. A vlivem toho ta žena má pocit, on mě nemiluje, on mě nevidí, on mě necítí. A abychom z tohoto začarovaného kruhu vystoupili, tak potřebujeme v té první fázi, dalo by se říct, překročit svůj stín. A zkrátka ten partner, který bude vědomější, by měl udělat první krok. A čím dříve ten první krok uděláme, tím lépe. A tím prvním krokem můžou být právě doteky, které budou darem pro toho druhého. A my si můžeme vyměnit pak ty role. To znamená, že, jak už jsem říkala, pro tuhle ženu fungovalo, že ona byla hýčkaná jeho doteky, které neprobouzely vzrušení a vášeň, ale byly pečující a láskyplné a pomalé a jemné a vůbec nesměřovaly k sexu.
A on to dokázal, protože věděl, já za chvilku přijdu na řadu taky a na něj přijde řada. A ona se otevřela tomu, že bude masírovat jeho penis s láskou, pozorně a vlastně si oddechla, protože z té komunikace bylo jasné, že sex nebude a tu masáž, že zvládne. A vlastně už jenom skrz tu masáž mezi nimi došlo k ohromnému uvolnění, protože pro každého, alespoň z části, byly naplněné ty jeho a její potřeby. A oni v tom větším uvolnění k sobě měli zase o kousek blíž. A postupně tak dokázali postavit i most k té partnerské intimitě. Což nebylo možné na začátku, kdy ona byla ve velké rezistenci a on byl ve velkém přetlaku. Pak bych ještě chtěla říct, co s tím, když ani jeden, ani druhý není připravený udělat ten první krok. Že je tam tolik zranění, tolik pocitu vlastního odmítnutí, že vlastně odmítáme toho partnera, kdy jako žena si můžete říkat, já jsem tak urvaná, že ani 5 minut mu nechci dát masáž a on zase uražený a podobně. Tady by pro vás mohla být cesta, že si dosytíte ty potřeby vašeho těla opět v bezpečném profesionálním kontextu, kdy můžete přijít na takzvanou celostní smyslnou masáž nebo tantrickou masáž. A v podstatě tímhle způsobem bude v jasném, dobře nastaveném rámci uctěná ta sexualita muže. On se zbaví toho přetlaku a i toho pocitu ohromného nepřijetí vlastní sexuality. A současně jako žena, například u nás v Arkája byste mohli projít rituálem umění doteku, který nezahrnuje intimní partie, který je láskyplný, pečující a opět je to výživa pro to tělo. A díky tomu ta naše těla se dostanou do většího uvolnění, ukotvení, radosti a v tomhle prožitku už najednou i k sobě jeden i druhý máme blíže a pak už je jenom krok k tomu, abychom se dokázali obdarovat i sebe navzájem. Chci k tomu říct, že to zpravidla nejde bez určité disciplíny. To, že my se vědomně a dobrovolně otevřeme do toho, že uděláme i něco, k čemu se nám úplně nechce. A tady chci zdůraznit, že to není udělám to se zatnutýma zubama a vydržím to. To bych vám v žádném případě nedoporučovala, protože tím se určité trauma a uzavřenost jenom prohlubuje. Já mluvím o tom, že my se vědomně otevřeme jeden druhému, otevřeme se vlastnímu partnerovi, otevřeme se například tomu, že mu dáme 5minutovou masáž na tom nejcennějším, co on na svém těle má a budeme se mu těch 5 minut věnovat naplno. A ano, určitě spoustu z vás napadne, já vůbec nemám náladu, já jsem tak unavená, ale všichni víme, že těch 5 minut je tak krátký čas, že to zvládneme i s únavou. A já vám to opravdu vřele doporučuju, protože je to něco, co může ohromným způsobem změnit tu dynamiku ve vašem vztahu. Když spolu jako pár delší dobu nejste v intimním spojení, tak mnohem častěji dochází k hádkám, rozepřím, napětí, stresu. A my pak řešíme v tom každodenním životě často i úplné prkotiny, hádáme se o blbostech, jenom proto, že máme napětí v těle. A velkou část těch každodenních rozepří můžeme eliminovat. Oni prostě zmizí díky tomu, že se naše těla začnou opět spojovat a díky tomu synchronizovat. Že dovolíme, aby se naše těla milovala. A tady chci zase říct pár slov k tomu milování. Protože pro mnoho lidí je ta představa milování spojená se sexem, vzrušením, vášní a zejména pro maminky, ale často i pro tatínky, když jste v takovém tom dětském rozpoložení, staráte se o děti, komunikujete s nimi, tak ono vám to přirozeně ubírá takovou tu chuť a vášeň, na což jsou i vědecké důkazy a je dokázáno, že i muž, když na chvilku chová miminko nebo si hraje s dětmi, takže mu klesá testosteron. To znamená, že pobyt s dětmi může být doslova tlumič sexuality, protože naše tělo začne reagovat na to dítě a
klesá nám naše chuť a vášeň se milovat. Nicméně milování nemusí být pouze o chuti a vášni a vzrušení a nemělo by mít. A to, že se snažíme za každou cenu mít vášeň, vzrušení a orgasmus pokaždé, když se milujeme, tak to je jeden z důvodů, proč drtivá většina dlouhodobých partnerství po určité době shledá, že se milují méně často nebo vůbec, případně, že ta kvalita milování jim nevyhovuje a nesytí je tak, jak by si přáli. A je to z důvodu velmi jednostranného zaměření, kdy my se fixujeme na vášeň, vzrušení, orgasmus a v podstatě z toho milování se stává výkon. Je tam ohromný tlak a to je logická brzda jak pro ženu, tak pro muže. Muž si říká, když nemá chuť, proč bych se miloval, když se mi nepostaví. Žena si říká, nebudeme se milovat, já nejsem dost otevřená. A oba mají pravdu. A proto je potřeba ne přestat se milovat, ale rozšířit svoji perspektivu, co se týká milování. Protože milování může i znamenat, že se například v uvozovkách jenom spojíte a společně se objímáte, jste v klidu, jste v tom propojení penisu a vagíny, jenom zhluboka dýcháte, vnímáte tělo jeden druhého a nevytváříte příliš mnoho z toho, co máme se sexem spojeno. Nějaké horké scénáře, vzrušení, erotogenní zóny a podobně. Někoho může napadnout, jak se teda spojíme, když máme být u toho v klidu a nevzrušovat se. Může logicky napadne, vždyť mi nebude stát. A některým mužům se postaví i v tom klidu, ale někteří muži nebudou mít erekci, protože se předtím nestimulovali a nevzrušovali. A mají pravdu. Ovšem, my v kontextu milování můžeme zavést i takzvanou měkkou penetraci, což prakticky zjednodušeně řečeno znamená, že ten penis našťoucháte dovnitř, nebo pracujeme s takzvanou pomalou penetrací, anebo jenom s tím, že se penis dotýká vagíny zvenku, že tam není to vstoupení dovnitř, ale že jenom hlavička penisu se dotýká na vchodu do vagíny. A opět vám dám jednoduchý návod, jak můžete toto udělat, aniž by vás to stálo spoustu energie a měli jste splněné speciální podmínky, které pro milování většinou nemáte. Protože stačí třeba 5 minut denně takového vědomého spojení, ať už je to spojení penisu a vagíny, anebo že se hlavička penisu přiloží na otvor do vagíny a do toho vy jste tam jeden s druhým svou plnou pozorností, prohloubíte dech, vnímáte svá těla a zkrátka věnujete těch 5 minut denně vaší intimitě. To, že si dovolujete vnímat svoje tělo, svoje pocity a současně partnerovo tělo. Důležité je, že k tomu přistupujete jako k praxi. To znamená, že nesledujete, jestli máte či nemáte chuť, jestli jste svěží nebo unavení, ale víte, že těch 5 minut je vašich a patří vašemu vztahu a vaší intimitě. Ať už těch 5 minut probíhá večer, uprostřed noci nebo po ránu, nebo během dne, záleží na vašem denním a pracovním režimu. Ale když si každý den najdete těch 5 minut pro to, aby vaše těla byla v kontaktu a v lásce, nebo minimálně máte ten záměr, a třeba i když jste zrovna v nějakém horším rozpoložení, máte pocit, že ten druhý vás dost nepodporuje, že vás necítí, že vás nevnímá a podobně, tak zkrátka po dobu těch 5 minut máte záměr, že toto všechno dáte stranou. A oni vás budou napadat rušivé myšlenky, můžete mít rušivé pocity a podobně. Nicméně se nenecháte těmi pocity ovládat. A během těch 5 minut jste spolu jenom jako 2 těla, která mají záměr mít se ráda. A po tu dobu se snažíte nemyslet, nemluvíte u toho, nerozebíráte svoje pocity, nerozebíráte svoje myšlenky, zkrátka jste tam jenom jeden s druhým. A pak se obejmete, poděkujete si za tu zkušenost a opět už to nerozebíráte dál. Je to výživa pro vaše tělo a je to pěstování lásky den za dnem skrze tělo. A díky tomuto tělesnému vyladění vy můžete už po
několika málo dnech a mnozí možná už napoprvé cítit, že se něco mezi vámi uvolňuje a že se jeden druhému hlubším způsobem otevíráte. A to je takový začátek mnohem delší cesty, ale je to praxe, pětiminutová praxe, každý den, která vám doslova může zachránit vztah. Protože ta daň, kterou platíme za to, když ten vztah necháme delší dobu ladem, kdy ho necháme běžet samospádem, je velká. Protože velmi zřídka se děje, aby vztah, o který nepečujete, vzkvétal. A když po dobu mnoha měsíců, anebo dokonce let, nevěnujete péči partnerskému vztahu, ale třeba jenom výhradně dětem, domácnosti, pracovním záležitostem, tak je přirozené, že ten vztah bude chřadnout a vadnout. A vy se po několika letech můžete nacházet v ohromné propasti odcizení, kterou ovšem zase můžete překlenout, pokud oba dva chcete a pokud máte chuť něco začít dělat jinak, nebo ne chuť, tu většinou nemáte, ale odhodlání, že si řeknete jo, něco pro to udělám, tak v drtivé většině případů máte reálnou šanci na to, že ten vztah nejenom zachráníte, ale že bude třeba i mnohem krásnější, než jste ho vůbec měli předtím. Ovšem, je potřeba pro to něco udělat. Zase, já vám tímhle krátkým videem otevírám dveře a ukazuju prvních pár kroků. Vy pochopitelně můžete jít mnohem dál a zkoumat například takzvané vědomé milování, které ohromným způsobem vyživuje naše tělo i duši a podporuje lásku v sobě i lásku mezi partnery, které je pro mnoho dvojic odpovědí na nevyživený a nás nevyživující intimní život, který je většinou spojen s tím, když chceme výhradně jenom vzrušení po sexu a který opravdu už mnoha párům ukázal úplně nový svět intimního prožívání a lásky. K tomu vědomému milování jsou opět další zdroje. Je to knížka Vědomé milování od Diany Richardson, je to kniha Slow Sex od Evy Marie Zurhorst a v neposlední řadě se nejenom tématu vědomého milování, ale i partnerství jako takového a každodenního života v partnerství a emocí a komunikace, tak všem těmto tématům se věnuji v online programu pro páry, který jsem spustila před několika málo týdny a který teď můžete pořídit za akční vánoční cenu až do konce tohoto roku, což znamená do 31.12.2020. A v tomto programu vám předávám klíčové informace, ale i zkušenosti, návody na prožitek, návody na cvičení, návody na konkrétní praxi, komunikace s emocemi, tělesné praxe, milování, doteky. A je to něco, co až do této doby bylo výhradně součástí našich živých seminářů. Těmi kurzy prošly tisíce párů a nepřeháním, když řeknu, že stovky z nich tam byly takzvaně v posledním tažení. Byl to jejich poslední pokus, jestli ještě vůbec mají spolu zůstat. Měli za sebou měsíce třeba i v partnerské poradně, v manželské poradně, u psychologa a měli pocit, že ten jejich vztah zkrátka nemá perspektivu. A zažili obrat o 180 stupňů. To není přehánění, to je realita. A říkám vám to právě proto, že pokud zrovna vy procházíte nějaký náročnější moment, náročnější období ve vašem partnerství, že to neznamená, že neexistuje cesta ven. A naopak, ta cesta ven existuje a možná, jak se říká, všechno zlé k něčemu dobré. Někdy ta krize je právě tím, co nás donutí podniknout určité kroky a možná právě díky těm krokům zjistíte, že váš vztah může být ještě krásnější, hlubší, láskyplnější i vášnivější, než vůbec byl, když jste spolu začínali. A tím vám chci dodat naději, tím vám chci dodat novou perspektivu. A současně, pokud nejste v takové krizi, že byste se chtěli rozcházet, rozvádět
ale jenom byste chtěli svůj vztah nějakým způsobem doladit, vylepšit, pojistit si ho do budoucna, aby i potom byl takový krásný, tak i pro vás je tento partnerský program určený a najdete v něm mnoho a mnoho inspirace, kterou můžete studovat z pohodlí domova. Současně chci říct, že kromě těch online programů, já ho mám rozdělený do dvou částí, polarita a vědomé milování, tak kromě tohoto online programu, který jako celek se jmenuje Škola šťastného partnerství, pořádám i víkendové partnerské semináře, takzvané retreaty pro páry, kde během pouhých dvou dní zažijete ohromný posun ve vašem vztahu. A je to něco, co bych vám doporučila asi na prvním místě, s tím, že je pravděpodobné, že řada z vás ještě doma máte tak malé děti, že je pro vás náročné zorganizovat, abyste na takový kurz přijeli, byť je pouze dvoudenní. A právě pro vás je určená i ta online podoba, kdy se můžete v tom nejlepším slova smyslu vzdělávat o tom, jak tvořit vztah, který je plný lásky, radosti i vášně. Doufám, že pro vás tohle video bylo užitečné, že jste v něm našli pro sebe informace, které vám pomáhají už jenom tím, že je slyšíte. Také doufám, že nezůstanete u poslechu, ale že se i inspirujete tím, co jsem vám říkala, a zavedete do svého života.